Jak se jmenuješ? Tak já se jmenuji Šimon Eben. Nikol? Alois Marian Michal Štola. Já jsem Cyril. No. Fedor. Nemám. Dobrý den! Katrin Angelova. Já jsem Amálie Františka Masopustová. Jmenuji se Jan Moudrý. Jaká je tvoje oblíbená korny? Asi banánová. To jo, asi kokosová. Já upřímně, osobně, korny moc nejím, ale moje máma má ráda banánu. Mé oblíbená korny je banánovo-čokoládová. Taková ta hnědá čokoládová prostě. Banánová. Moje oblíbená korny je brownie korny. A čumte, jo? Oni tam jsou takový kuličky a to je fakt to fakt chutná jak prostě nějaký brownies a je to fakt kurva dobrý. Korny? Jo, Růžová. názor na tuhle. Jako nikdy jsem ji neměl, ale jsem zvědavej, s čím to je. Jako asi proč ne, jako nevadí mi. Taková cute, ne? Jako dejme tomu. Tahle, ona má fakt cute design, ale jako neochutnala jsem jí zatím, tak líbí se mi ten design, je fakt cute. To je hodně hezká, protože je růžová. Ale upřímně ta příchuť vypadá hodně dobře. Dostal bych ochutnal. Těším se na ochutnávku na příští díl, na tenhle díl a na příští. Já upřímně si myslel, že to je jenom ta sušenková, ale když jsem marshmallowny, tak mi nepřijde zas tak dobrá. Ale ty sušenky jsou hodně plus a marshmallowny jsou trochu mínus, takže pořád jsme tady. Jako má prostě dobrý barvy, jako ocení prostě, jako fakt má dobrý prostě křivky, tvary prostě, barva úžasná, čokoládová, s marshmallowama, to je úplně jako musí být ultra sladký, úžasný prostě, fakt jako hodně cením, ale prostě banánová čokoládová asi bude lepší. Jsem ji zatím neměl samozřejmě, ale vypadá strašně dobře, když jsem zjistil, že má jako v sobě marshmallowny, tak jako hodně mě to láká si ji rozbalit. Roztomilé, kawaii. Ne? Že se mi opravdu líbí kombinace bílý s světle růžovou. Hněda, opravdu přírodní barva, jako hlína, ale tohle není hlína, to je čokoláda. Opravdu dobrý, jako grafika dobrá, žlutá, tam moc nejde vidět, to se mi moc nepovedlo v té grafice. Opravdu podporuju korny, Big, chocolate, biscuit, marshmallow. Chocolate, biscuit and marshmallow. Já nemám ráda marshmallow, ale tuhle jsem měla a nechutnám jako marshmallow, že nevím, proč to napsat. Je dost dobrá, protože tam je ta chocolate a taky ten obal je růžový, což se mi moc líbí. Tohle je růžová korny, kámo. To je nejlepší korny, co jsem kdy viděl. Tak jo, tajdy. Mňam, mňam. Tak já to ochutnám. To je tvrdý jak kámen, ty vole. Tak cokneš, jo? No v pohodě. Tvrdý. Na mě možná moc čokoládový. A v pohodě. Dobrý světlo, jo? Tak jo. To jsou takový ty ranní cereálie. Ty to žereš s mlíkem tohle. Jak bys ho hodil? Typuj to do mlíka. Já bych chtěl mlíko. No tady to máte, vidíš? Ježiši. Šejtem tam ty marshmallows, ale je to dobrý. To ani prdel. Brownies si nedáváš s mlíkem. Ne brownies. Mrdáti. Je to tvrdý, bacha. Jako není to špatný, až to nepovažuji za nejlepší, ale jako banánová země stejně stále vyhrává, ale není to špatný jako, proč ne asi. Tak jako dobrá korna. Je úplně zbožný. Bastin. No tak já to máš ochutnat. Tak jako marshmallow i čokoláda. Počkej, to je tam marshmallow, Mě zlomila třeba 6 zubů. Toho prdele, ale aspoň ne 8. Dobrý, ale ta banánová je furt lepší. Třeba 7,5 z 10. Díky. Ahoj, Těfer. Je to tvrdý. Hodně tvrdý. Takže, chutná to nějak specificky, nevím, co to je. Určitě to nejsou, takže teď už jsou marshmallow. Je to docela dobrý, ale lepí mi to strašně v hubě, ale tak jsou moc sladký tady to.
To je můj názor. Dobrý názor, díky. Dobrý den, tady MC Fedor, DJ vole z Prahy. Jdeme na to. Zajímavý, neslyším tam ten marshmallow moc. Můžeš dát ještě? Jo. Je tam prostě těch marshmallowů, ale i ty čokolády a sušenek, prostě je to ideální. Krásně. Doporučujte, nakupujte v Bile. Bomba. Děkuju.